Do posledního místa zaplněný sál kulturního domu ve Velkých Němčicích svědčil o tom, jak oblíbené je zdejší setkání seniorů. To si každým rokem nenechá ujít zhruba 260 hostů důchodového věku, pro které je připraven pestrý program. Tato akce setkání s důchodci je již po 25. od roku 1992 po revoluci. A v podstatě tehdejší pan starosta to, nebo zastupitelstvo zavedli, protože vlastně tady není žádný jakoby sdružení nebo spolek jakoby důchodců, takže je to takové poděkování, je to jednou za rok všem občanům, kteří se nějakým způsobem podíleli na vlastně výstavbě nebo tady té tvorbě, nebo jak bych řekl, obce, městí se Velké Němčice. Takže já říkám, je to jednou za rok, tady v tomto termínu v listopadu. Ten scénář bývá, dá se říct, většinou stejný. Zahájí nám to mateřská školka krátkým vystoupením, potom je základní škola, potom mám krátký proslov k občanům, kde jim zhrnu takovýto dění v tom konkrétním roce, potom je nějaké malé pohoštění a vždycky bývá nějaká buď to cymbálová muzika nebo kapela, která se potom stará o ten další průběh toho večera. Zpívá se tu, tancuje, jsou tady vyjmenováni nejstarší občané, kterým se udělá taková jakoby solo, jak bych řekl. Když už třeba jsou v takovém stavu, že nejsou schopni si zatancovat, tak je tady posadíme na židli, uděláme kolem ním kruh a tímto způsobem jim zdáme takový ten hold. No a končívá se většinou tak kolem té 10., 11., mnohdy 12. hodiny. Záleží, že jo, na tom, jaká je momentální nálada. Vedení Velkých Němčic v roce 1992 předběhlo svou dobu. O 6 let později totiž Kofi Annan, tehdejší generální tajemník OSN, ustanovil Mezinárodní den seniorů. Ten připadl na 1. října. Oslava lidí v podzimu svého života připomíná, co všechno přinesli společnosti. Vy tu žijete celý život? No, skoro. Jako dítě jsem tady žila do 21, 22 let, pak jsem se vdala, bydlela jsem v Brně. No a s manželem jsme si na důchod tady postavili domek a už tady bydlíme asi 25 let. Takže. A protože vlastně já tady mám spolužáky a rodinu, tak jsme tady spokojeni. Vysoká návštěvnost těší také zaměstnance obecního úřadu, kteří se každoročně na organizaci akce podílejí. Je to velice dobrá věc, všem se nám to líbí, mockrát děkujem, že obecní úřad leta už to pořádá, poněvadž tady si povykládáme pěkně, zasmějeme se, zaspomínáme hlavně a to je to důležitý. Bavíme se, pak bude hudba, až se zatančíme někdy. Je to zkrátka, je to taková tradice na dědiní, je to velice, velice záslužná věc od obecní rady. Dovolím si poděkovat mým předchůdcům, starostům, panu Laďovi Frankovi a panu Zdeňku Mrkvicovi za to, co pro nás, pro všechny uplynulých letech udělali. A dovolte, abych si s nima připil na zdraví a na další spolupráci. A myslím si, že by se jim slušelo i zatleskat. Takže Laďa Frank, Zdeněk Mrkvica. Co se vám dneska nejvíce líbilo na tady tomto setkání? No dívejte se, co se týče tady toho setkání, je to takové setkání vždycky po tom roce, kdy se ti občané té vesnice zúčastní tady toho sezení. Je fakt, že je smutné třeba, že některý se tady příští rok neobjeví, ale to je běh života, který jako nijak neovlivníme. A myslím si, že po této stránce je to velice dobré. Takže se ho účastníte pravidelně? No, dívejte se, abych se přiznal, tak jsou první rok, protože jsem měl jaksi, nevěděl jsem, jestli se mám zúčastnit nebo ne, protože nesu tak dlouho v důchodě a teď jsem to teda jako nějakým způsobem se snažil vyrovnat. A jste rád, že jste tady, že jste přišel? Samozřejmě, to víte, že jo, protože se potkáme tady s tím osazenstvem té obce a tak tím se jako nějakým způsobem se znovu uvědomíme, že jsme tady. Hosté si pochvalovali nejen kulturní program, ale také příjemnou atmosféru, která je podle jejich slov typická pro každý ročník tohoto setkání. A je to velice taková příjemné setkání. Nehledě na to, že tedy můžeme se tady povykládat se s občany
kde se teda třeba během roku nesetkáme. Takže je to takový vzájemný vyměňování si názorů, je to velice příjemné. Ještě jednou můžeme poděkovat, že tato tradice se stále dodržuje. Obec se stará o, bych řekl, ať jsou to komunikace, ať jsou to chodníky, ať jsou to prostě, aby se ten život v obci se stále trochu zlepšoval. Na to teda dbají a to je velice záslužný a skutečně můžeme jenom toto kvitovat v dobrým takový slova smyslu a jenom můžeme jí popřát, aby to takto stále vydrželo a aby toto takovýto setkání se, můžu se opakovat, aby se stále uskutečňovalo. Tady ty společenské setkání jsou podle vás důležité? No jsou jistě, protože i když jsme v jedné obci, tak tady potkávám někoho, kterého jsem třeba 2 roky neviděl, nebo rok jsem se vůbec s ním nesetkal. Takže i když jsme, nejsme velká obec, ale tady se takhle nějak setkáváme. Účastníte se pravidelně tady toho setkání? Dá se říct, že pravidelně. Pokud jsem byla nemocná, třeba jsem nepřišla, ale vždycky se na to těším, no, na to setkání, protože, jak vidíte, je nás hodně. Hodně vždycky bylo starých lidí, teď čím dál mladší zase už se přidávají, takže to setkání je vždycky zajímavé. A jaká část programu vás nejvíce oslovuje, nebo je to ta společenská stránka? Podívejte se, já jako učitelka bývalá, tak vždycky se těším třeba na vystoupení těch děcek, to je třeba od školky až po tu 5. třídu a mají to připravené vždycky moc pěkně, jenomže přece jenom je hodně lidí, tak je takovej ruch tady, ale každá ta část je dobrá. Vidíte, že se o nás pěkně postarají a pak teda přijde ta hudba, takže krásně se tady zpívá. To byste nevěřili, jak ti důchodci nádherně zpívají. To jsou úplně, no však to uvidíte, to jsou úplně zbory. V sále panovala bujará nálada, ke které ve velké míře přispěla také dechová hudba Sklepanka. Zábava gradovala s postupujícím večerem, což bylo důkazem toho, že setkávat se s přáteli ve veselé společnosti je důležité v každém věku. Cesta je zlá, věření je prvním, v roci je.